jak se na to dívám. Já musím říct, že za ty roky už jsem asi trochu zvykla vlastně tady na to cestování a všechno, ale spíš pro mě bylo náročné se vlastně třikrát dostávat z těch časových posunů. To bylo fakt náročné vlastně vždycky se dát dokupy před těma závodama zase znova a přehodit se o další vždycky třeba 8-9 hodin. Ale jinak fakt už je na to člověk zvyklý, takže už zhruba člověk ví, jak ta sezóna bude dlouhá a musí s tím počítat. Já spokojená asi jsem. Myslím si, že oproti loňsku jsem se zase zvednula a až na nějaký lehký nachlazení jsem vydržela závodit vlastně celou dobu úplně jako bez problémů, takže já spokojená jsem a něco se povedlo, něco se nepovedlo, ale jinak určitě jsem. Jo, nejraději mám závod individuál, vytrvalostní závod. Je to vlastně na 12,5 nebo 15 kilometrů. Někdy se jezdí vlastně i zkrácená verze a je to čtyřpoložkový závod, přičítají se trestné minuty a ten závod mám nejradši. No, letos musím říct, že asi se mi líbilo v té Americe. Tam jako i kvůli počasí, tak tam to bylo moc hezký a i Anter Selva v Itálii. Tam vlastně se mi podařily moje první body, takže určitě i tam. No, první dny teda byly náročný, protože jsem přiletěla z Číny a vůbec jsem se nemohla aklimatizovat, takže jsem chodila spát ještě před večeří, vlastně místního času. Tak to bylo docela takový jako vtipný, že všichni večeřili a já už jsem tam spala. Ale jinak jo, bylo to jako super, já jsem fakt nadšená a i v té Americe ta organizace, jako počasí bylo hezký, a takže já jsem si to užila a rád na to budu vzpomínat. Tak tím, že to byla první olympiáda, tak si myslím, že na to budu vzpomínat určitě v dobrým, i kdyby to dobrý nebylo, ale samozřejmě bylo a byla to taková ta olympiáda se vším všudy, která vlastně za 4 roky v Itálii už asi taková nebude, že vlastně nebude olympijská vesnice a teď jsem to mohla zažít fakt tu olympiádu takovou, jaká byla a určitě to bylo jako super zážitek. V nejbližších dnech. Ještě zítra, což je vlastně 23. máme exhibici v Jablonci a je to vlastně vedený jako mistrovství republiky, takže to je vlastně zakončení naší sezóny, kde se vlastně rozloučíme i se Evčou Puskarčíkovou a pak už mě čeká jenom škola a odpočinek. No, teď vlastně jsem ve druháku, jsem ve třetím semestru, ve čtvrtém už vlastně, ale dokončuju ještě třetí semestr a ještě mě chybí asi 3 nebo 4 zkoušky a budu to mít za sebou a příští rok mě vlastně čeká bakalářka a zakončení. No, loni, když jsem byla v prváku, tak mi to přišlo docela fajn, neměla jsem s tím nějaký problém, zvládla jsem ty zkoušky i v zimě, ale letos, jak jsem byla na olympiádě a byl prostě ten časový posun a úplně vlastně jsme tam žili jinak, tak to prostě vůbec nešlo se tam nějak jako učit a ten program byl strašně náročný, takže letos jsem to fakt musela nechat až na ten duben a budu to prostě muset dodělat až letos, no, protože se to fakt nedalo v zimě se učit. Jako teď jsem jednu zkoušku dělala před závodama a bylo to teda, jsem ráda, že to mám za sebou, ale člověk prostě musí, no. Musí to ještě těch pár let vydržet to studium a pak už bude mít klid. Jo, já samozřejmě moc děkuju za pozvání a že vůbec město tohle pro mě organizuje, to pro mě fakt velká čest, že něco takového se bude dělat a jsem za to fakt strašně vděčná. A určitě bych vám chtěla představit trochu biatlon, jak to funguje i třeba těm rodičům a dětem, že to prostě jde dělat i takhle z malého města v Hostiním, že prostě se to zvládat nějakým způsobem dá a ukázat třeba i vybavení, jaký máme, na zbraň se podívat a prostě si popovídat o tom biatlonu, koho co zajímá a ráda vás všechny uvidím.